Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u novýho herního videa a dneska, jak už určitě moc dobře z názvu poznáte, se bude jednat o hru, na kterou jsem se já osobně hrozně moc těšil, a to především po zhlídnutí jejího traileru, který byl naprosto neuvěřitelný. Jedná se tedy o hru Battlefield 1, což je hra, která vyšla teprve nedávno, konkrétně 21.10.2016. Pro ty z vás, kteří by náhodou třeba sérii Battlefield neznali, tak vám řeknu jenom takový nějaký obecný fakta k téhletý sérii. Je to už 14. díl z téhletý série. A jak jsem říkal, tak na tuhle tu hru jsem se hrozně moc těšil právě díky tomu, že se odehrává během první světové války, což je naprosto unikátní a je to hrozně fajn po té spoustě her, které se odehrávají nějaký ultrafuturistický budoucnosti, kde střílíte plazmo laserovýma dělama a v podstatě vůbec nechápete, co se děje. Tak tohle je hrozně příjemný osvěžení a i to je důvod, proč jsem se právě na tuhle tu hru strašně moc těšil. I když teda, jak říkám, nejsem úplně fanda nebo zažraný hráč právě série Battlefield. Každopádně, kdo by neznal, tak je to. Nebo jedná se většinou o FPS arkádovou střílečku, podotýkám arkádovou, což znamená, že by to mělo být především zábavný, ačkoliv, co se týče právě téhletý hry, konkrétně Battlefield 1, tak by měla být hodně, ale hodně autentická, nicméně nemělo by to být na úkor zábavy, což znamená, že to nebude realistický, nechtěl bych si jako plíst autentický a realistický, myslím si, že to bude tak jako, že když je film založený na skutečný události nebo podle skutečných událostí, ale ve finále je tam toho spousta přibarveného, tak nějak bych to asi mohl vnímat. Každopádně tady ta hra teda vyšla 21.10., vyšla na PC, Xbox One i PlayStation 4, takže cokoliv doma máte z těch tří věcí, tak si na to můžete zahrát. A já si myslím, že už bych to vůbec nezdržoval a pustil bych se do takové jako nultý kapitoly, kterou jsem původně si říkal, že, nebo respektive už jsem jí hrál, říkal jsem si, že ji možná dneska natáčet nebudu. Ale nakonec jsem si řekl, já ji natočím, protože je v ní krásně vidět vlastně, o čem ta hra bude, nejenom, že si tam zastřílíme, nejenom, že si tam zajezdíme v tanku, taky má skvělý úvod, který si myslím, že stojí za to vidět. A taky tohleto video bude sloužit taková trošku pozvánka na stream, ve kterým právě budete moct tuhle tu hru vyhrát, ale o tom vám řeknu až na konci. Nicméně ještě než se pustíme tady do bouře z ocele, což bude, jak jsem říkal, taková ta nultá kapitola, tak bych ještě zmínil, že teda obecně je tady, co se týče kampaně v Battlefieldu 1, kterou já bych vám chtěl právě dneska ukázat, je tady 5 takových základních kapitol. Myslím si, že by se to vždycky mělo odehrávat, takže tam bude jeden hlavní hrdina. Jo, tady vždycky vidíte vpravo toho hlavního hrdinu, se kterým my budeme podle mě hrát, což je docela pěkný. A já už to nebudu vokecávat, už tady mluvím strašně moc dlouho, ani nevím jak. A pojďme na to. Bouře s ocele. OK, zkusíme to udržet, kámo, zkusíme to. Každopádně tady ta úvodní scéna nebo to úvodní intro se mi strašně moc líbí. Mně se líbí i, jak tam uvádějí takový ty čísla a takový ty jako drobný zajímavosti. Nedá se tomu říct zase zajímavosti, protože by to měl možná, nebo dost z nás by to mělo vidět. Já se tam musím ještě na začátku přiznat, že rozhodně nejsem žádný jako fanda dějepisu, ačkoliv jsem z něj teda maturoval. A pokud tady budu říkat nějaký blbosti nebo nebudu něco vědět,
co se týče právě první světové války, tak mě omluvte, ale co je hrozně jako zajímavý, že bojovalo 60 milionů vojáků, 60 milionů vojáků, vemte si to číslo, 60 milionů vojáků prostě ve válce, která měla ukončit všechny války a samozřejmě neukončila nic, to víme, protože hned o pár let později, tuším, první světová válka skončila, teď doufám, že neřeknu nic blbýho, nebo žádnou blbost, v roce 1918 a druhá světová válka začala v roce 39, takže v podstatě po 21 letech, když to řeknu takhle jednoduše, už byla druhá světová válka, takže očividně teda se nestalo jako nic světoborný, já tam hodím granát. A hrozně zajímavý, 60 milionů vojáků, že tady bojovalo, to je jako velký maras. A samozřejmě tam taky bylo napsané něco v tom smyslu, že jako není, když budete bojovat v první linii nebo něco v tomhle tom smyslu, tak že jako se neočeká, že přežijete. Což je jako docela drsný, ne? Ty krása tady jich je ale frérů. Tak počkej chlapče. Tady skvělám. Jinak co je tady na té hře pěkný, já jsem si hledal nějaký zajímavosti, tak to jsem asi neměl dělat. Já jsem si hledal nějaký zajímavosti, tak tady se skvělám. Takže je tady spousta jako takových těch zbraní jako sečných, bodných a podobně, spousta mečů, bajonetů, lopatek, takových těch mlátících. Já teďkon vím, jak se to řekne anglicky, nevím, jak se to řekne česky. Takový to dřívko, klap se to jmenuje anglicky, podle mě. Tak počkej, já umírám. Jo. Tak moment, tady je nějaký německý parchan, tady je nějaký německý, to je ten, kámo, ten bouchne, počkej, musím se skovat. Ne, tak já jsem ho nezabil, jo. Dobře. Dělej, Pedro, dělej do něj. Tak teď bouchne. Pojď, utíkej. Tohle to se mi hrozně líbí, když dostáte ty hity, jak jste úplně v hajzlu. Jak vůbec prostě nejde nic dělat. Tam někde je. Počkej, tady jdem. Tady mi jak to tam psalo na začátku, nás to na to trošku připravilo. Tady jsme odsouzeni jako k tomu, že zemřeme. Jo, jasně. Tak počkej, tak pojď. Sekni ho! Lopatku přes hlavu. Romelu přes krk. No, jsem se neměl chodit. Jsem down. Nejsem down ještě. Už jsem down. Aeronaut Lee. 1894-1918. Tohle je jedna z věcí, kterou jsem vám právě kvůli tomu, nebo respektive kvůli tomu jsem chtěl hrát nultou kapitolu. Já vám to potom ještě povím, až tady proběhne tady to. Wow. To je jedna z věcí, která se mi na tom hrozně moc líbí a je to skvělý nápad, který samozřejmě, co se týče hratelnosti nebo něčeho takového, vám jako nedá nic moc, ale je to jako si myslím strašně hezký a strašně nějaký uznalý ke všem lidem, kteří tyhle válce bojovali, protože to vždycky ukáže nějaký jméno, datum narození a datum úmrtí právě daného člověka. Všimněte si, že to vždycky budou nějaký datumy okolo, nebo ty úmrtí budou vždycky 1914 až 1918, přesně za druhé světové války. Počkej, co tady to jako? Můžu se jim odměnit? Nemůžu asi. Počkej tady. Ne. Jsem mrtvej. Nejsem, dobrý. Jo, vlastně tady ještě. Tady máš. Tady máš. Počkej, dělej, tref se do něj. Pojď. To je ono. Dělej, Petr, ještě tady. Ne. Dělej, sejmi ho. Krásně. A že vždycky tam dají jméno nějakýho reálního. Ty brďo, tak jsem tady umřu, ne, ale... No, jsem mrtvej. Nějakýho reálního vojáka, který prostě v tom boji umřel a dají tam právě datum jeho narození a datum jeho umrtí, což je hustý a vemte si, že těm klukům bylo okolo 20-30 let všem. To je hrozný. Jasně. Teď si zahrajeme v tanku, krásně. Zoom weapon, jasně, my máme tady dvě takové různé jako zbraně, jedna je klasický střílení z děla a druhá je takový kulomet, takže my je můžeme přepínat, u obou si myslím, že máme nekonečno, počkej tady, tohle je frér nějaký zlobivý, u obou máme nekonečno nábojů, což je docela dobrý, takže můžeme tady bombit a pálit jak chceme, ale tohle je taky jedna z věcí, která je poměrně hodně zajímavá, že my tady můžeme, to jsou naši, že my tady můžeme takhle i se projíždět v tanku, což je hodně hustý, mimochodem tady potom budou i koně, budou tady nějaký letadla, budou tady podle mě nějaký bojový lodě a podobně, takže tady toho opravdu bude strašně moc. Já to zkusím říct trošku jinak. Tak tady. Tak tady máte taky do zákopu, doufám, že tam nebyl naši, myslím si, že hitování mých spoluhráčů jako nejde tady, což... Kámo, ty jsi zlom? Ty jsi zlom, viď?
ty jsi byl zloun, kámo. Takže tohle je taky hodně pěkný a samozřejmě, co je taky další jako skvělá věc na této hře je to, že to prostředí jako hodně jako ničit. Nebyl to náš. Tady jak jde, ne? Ty brďo, to je divný. Tady máte hoši. Co, kde incoming? Ohohohohoho. Tak pojď, kámo, budeme brát tady trošku jako větší kalibr. Nazdar. Tak pojď, jde něco další. Tam něco střílí, ale. Nějaká hnusná věc, která se mi vůbec nelíbí. Tak, tady ho přejedem, to je vončo. Ještě dáme tady kulomet. Nazdar chlape. Ohoho. Dělej. Mohu vystřílet, díky. To je náš dobrý, super, jedem dál, to je taky naše. Tak kde nějaký další dílo? Tady jsou, ne, to jsou taky naši, dobrý. Ok, běžte chlapci, ale tamhle je něco. Pojď to si jim, dělej nabij. Tam něco bylo, co se mi vůbec nelíbilo. Tady jsou chlapci nějaký. Nazdar. Krásně. Chris Parker, 1900 až 1918, 18 let. Fuu, tohle to je hodně dobrý, tohle to jakoby se mi fakt líbí, že je to takový fakt uznalý těm lidem, kteří tam bojovali, fakt pěkný. Rychle masku, kámo, nasad si masku. Nice. Tak jdem. Tady nějaký německý frér, ne, nemůžu vypnout svoje. Tady je další týpek, lol. Tady je nějaký frér další. Ty krásek, to je fakt, tohle to je mega, já jsem jako upřímně, jo, ty jsi náš, teda nejsi náš. Já nepoznám, ty mají ty modrý nad sebou tady ty, počkej, ty naši. Tak jdem sem. Tak umři. Ne. Tak jdem. To byl náš. Tady to nebyl náš, ten umře. Neumře. Dělej. Ne, tyhle ty nesnáším. Jsem down. 89 až 1918, 29, ty krás, jo, a teď se zrodíme do dalšího jako vojáka, což je hodně pěkný tohle. Nevím, jestli to v těch kampaních úplně bude fungovat tímhletím stylem, ale každopádně je to skvělý nápad tohle, no. Tak umři. Sejmi ho, je ono. Pojď. Ty nevím, jestli bych tady měl takhle lítat jako uprostřed pole. Ne. Down. A hudba. Down. Tady to je taky. Je to jej. Kámo, prober se, dělej. Tady další. Mám nějaký granáty, mám. Kaj mi tam hodím, pojď. Dobře, Pedro. Pojď tady ještě jeden. Nazdar. Ty toho musí sejmout, to je zase ten. Nice. Dělej, ať mu to začne hořet. To je vončo, teď vybouchne. Sledujte. Ohohoho. Tak chlapče, nazdar. Tady ještě jsem viděl nějaký. Kráso. Dělej, nabij si, Pedro. Já mám ten bajonet teď, podle mě, abych ho mohl použít. Čus. Dělej, jdem. Ty krás, tak to nemůžeme dát tohle. Dělej, hoď to tam. Ty brďo, tady jich je. No, další. Jsem mrtvej. Tady to nemůžu přežít. A docházej mi, krásný. Dobře, zase mrtvej. Ty brďo, kolik jich tu, ne! To si děláš srandu, ne? Ty, jak jsem úplně zmatený, tohle je hodně dobrý, jak vždycky, když vás hitujou, tak v podstatě vám to dá takový efekt úplně zpomalený a úplně čím... Artiny. Finito. They push. We push. Every once in a while, we push hard enough that the light breaks through the clouds.
lasts and a world beyond the war glimmers. Just out of reach. The war is the world, and the world is the war. But behind every gun sight is a human being. We are those people. We are the jaded, we are the naive, we are the honorable, and the criminal. We are the bound for legend, and the lost to history. We are the knights of the sky, the ghosts in the desert, and the rats in the mud. These are our stories. Wow. Tak jo, tohle byla taková nultá kapitola příběhové části Battlefieldu 1, která se tedy jmenovala Bouře z ocele, která nám měla vlastně ukázat, jak ta hra bude fungovat, jak bude vypadat a co od ní vlastně můžeme čekat. A já musím říct, že když jsem si tohleto zahrál poprvé, tak jsem byl absolutně unešený a nadšený. A můžu vám říct, že se hrozně moc těším, až si to dneska večer zastreamuju na Twitchi, kam určitě doražte. Bude stream dneska od 19 hodin právě na mém kanále Twitch.tv/PedrosGame. Budeme tam streamovat Battlefield, budeme hrát tady tu první kapitolu, která se jmenuje Through Mud and Blood, což znamená skrze bláto a krev, se dá říct, a tuším, že vím, že tam budeme jezdit tankem, což by mohlo být hodně zajímavý zase, ale každopádně rozhodně doražte, budeme tam taky soutěžit o Battlefield 1 a já bych vám chtěl pro dnešek hrozně moc poděkovat za zhlédnutí, vím, že to možná bude trošku kratší, ale já nechci sválně začínat tady tu další kapitolu, protože si myslím, že bude dobrý, když to pěkně začneme na tom streamu a jsem si dost jistý, že právě tady ta nultá kapitola nám krásně ukázala, o čem tady ta hra bude a jak moc je pěkná. Já jsem ani nedoufal, že to bude takhle dobrý a jsem si skoro jistý, že si rozhodně tuhletu hru ještě zahraju i offscreen mimo natáčení, protože ty scénky, které tam budou tady, podle mě zase bude něco s letadlama, fakt jako potom tam bude ta pouč, že jo, tady, což bude taky masakr a fakt to celý vypadá hrozně pěkně, vypadá to hrozně pestře, to je to slovo, hrozně pestře a strašně moc se na to těším. Každopádně, jak jsem říkal, pro dnešek už to bude všechno. Já vám ještě jednou hrozně moc děkuju za zhlédnutí. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. Myslím si, že kdybych náhodou narazil na něco zajímavého a pokud by tady byly docela dobrý ohlasy, že bychom ještě mohli dát aspoň třeba jeden, dva díly právě tady z té příběhové části Battlefieldu i tady na YouTube, takže určitě pokud se vám díl líbil, tak ten like dejte, napište komentář, ať vím, že se vám to líbí a že třeba má smysl případně nahrát další díl. Ale ještě naposledy, po třetí, už do třetí všeho dobrýho. Pro dnešek to bude všechno, díky moc za zhlédnutí, mějte se fajn a uvidíme se případně dneska večer na streamu, nebo příště. Ahoj!